Tak dobré dopoledne, dámy a pánové, podruhé. Vítejte v České národní bance na pravidelné roční výroční tiskové konferenci na téma padělků, tentokrát za rok 2011. Mezi námi mi dovolte, abych přivítal člena bankovní rady České národní banky, pana Pavla Řežábka, ředitele sekce peněžní a platebního styku, pana Jana Pilbauera, potom podplukovníka pana Antonína Korintu z Kriminalistického ústavu Praha policie České republiky a nakonec pana plukovníka pana Pavla Hantáka z útvaru pro organizování pro odhalování organizovaného zločinu. Já jsem věděl, že se přeřeknu. Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu policie České republiky. Tolik tedy na úvod představení hostů a nyní mi dovolte, abych předal slovo panu Řežábkovi, který vám poví o tom, jak jsme na tom byli s padělky v loňském roce. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Musím říct, že asi vám neřeknu nic moc nového, protože v letošním roce budu prezentovat loňská čísla a loňská čísla nám vycházejí opět o něco lépe. Je to dáno tím, že vlastně ta realita je pro Českou republiku nadále velice příznivá. Dřív než asi začnu, tak bychom se mohli pochválit. Dovolíme ještě jednou představit Honzu Pilbauera, který převzal sekci a to, co zde máme možnost prezentovat, tak je snad nejotevřenější věc České národní banky, kdy říkáme nejvíce skutečností a jsme připraveni zodpovědět na jakékoliv dotazy. Předpokládám, že na závěr máme nějaké ukázky, o které asi budete mít také zájem. Takže o čem to bude, je to víceméně standardní struktura, napřed si řekneme něco o peněžním oběhu, připomeneme definice, abyste nemuseli hledat, což jako bereme jako takový malý favor. Poté se zmíníme o padělcích české měny, zahraniční měnu, napodobeniny a na závěr to celé zhrnu. Takže jak na tom bylo oběžilo v loňském roce, vidíme, že pořád nedosahujeme toho trendu, který byl do roku 2007, pak tam byl ten skok nahoru, to se týkalo krize, následně mírný pokles a nyní opět oběživo zvyšuje svoji celkovou hodnotu. Podíváme-li se na strukturu, oni mi to dali tak daleko, že já to nevidím, tak já se budu muset dívat mezi tím ještě do svých poznámek pro jistotu. Takže ve struktuře bych chtěl jenom připomenout, že co se týče objemu, čili v celkové hodnotě, tak nejvíce máme 5 a 2 tisíce korunových bankovek. Co se týče kusů, tak nejvíce je 1 000 korunových bankovek. Ty počty kusů jsou asi důležitější, to je to, co koluje. Tam to je pouhý přepočet a 1 000 koruna je to především dáno tím, co máme v bankomatech jako nejčastější bankovku i z tohoto důvodu. 1 000 koruna je významná. Takhle přesně mezi oči? Dobře. Definice. Připomeňme si, že padělané peníze jsou jakékoliv reprodukce nebo kopie peněz vyrobených za účelem jejich udání do oběhu na místo pravých. Připomínáme, že to je trvale trestné. Poté, když se podíváme na pozměněné peníze, tak jsou jakékoliv upravené peníze za účelem jejich udání do oběhu. Většinou je tam změna hodnoty na vyšší. Napodobeniny, jenom na připomenutí, jakékoliv reprodukce za jiným účelem, nežli udání do oběhu. Tam trvale prosíme o připomenutí vyhlášky 274/2011, kdybyste se o ní mohli zmínit, kde jsou jasně udány parametry, za jakých by měly napodobeniny být vyhotovány. Je to zejména, co se týče velikostí, rozlišení, abychom my pak následně nemuseli někoho poučovat eventuálně ve správním řízení. No a nyní pojďme již na padělky. Stránek mám hodně, budu to brát rychle, předpokládám, že se spíš na něco zeptáte. Takže na území České republiky celkově 6002 kusy, z toho česká koruna 4541 kusů. Připomínám a rovnou to říkáme,
že jsou trochu změny v číslech předchozích let. Je to dáno klasicky uzavíráním statistiky. Tato čísla jsou k 17.2., ale i pak někdy přijde nějaké malé množství, které se týká roku předchozího, takže my to se snažíme zařadit správně do příslušného roku. Podíváme-li se na to, aby to bylo vizuálně vidět, tak vidíme, že poslední tři roky nám celkový objem klesá. Je tam trochu zlom v českých korunách a v zahraničních je tam vidět v posledních třech letech pokles. Zadrženo oběhem a policií, to je vždy zajímavé, kolik se podařilo projít až k nám do centrální banky a jak úspěšná byla policie. Ona ta úspěšnost se musí samozřejmě měřit v kontextu celkových čísel, čili jestliže celkové číslo je relativně nízké, poté ani ta hrozba padělku není tak velká a ani policie nemá možnost hledat až tak ty větší padělatele. Takže vidíme, že objemy nám zůstávají přibližně na stejné úrovni, ale co se týče policií, je tam sice pokles, ale to je standardní záležitost, kde nám to probíhá v nějakých vždy cyklech. Zpátky pojďme na českou měnu, takže ještě jednou připomenu 4551 kusů, oproti předchozímu roku je tam jednoznačný pokles. Podíváme-li se na hodnotové vyjádření, tak v hodnotovém vyjádření jsme se dostali již pod 3 miliony v korunách, čili poslední dva roky byly výrazně vyšší, čili 2 miliony 938, přibližně 1000 je to v hodnotovém vyjádření. Dá se říci, že to je číslo velice nízké a hovoří o bezpečnosti české měny. Standardní zajímavé, jaký padělek, jaký nominál byl nejvíce padělán, takže v loňském roce se snížily tisíci koruny a zůstali jsme nejvíce na 500 korunách. Technika padělání české měny přetrvává nám inkoustový tisk a následně barevná kopírka. Tisk tak, jak je ta nejvyšší hodnota, je momentálně pořád mizivý. Podíváme-li se na stupeň nebezpečnosti, vidíme, že tam máme 982 kusů v těch nebezpečnějších, zatím ale pořád drtivá většina je ve čtyřkách a pětkách a něco malinko ve trojkách. Je to dáno tím právě, tak jak jsem se zmínil před chvilkou, technikou, jakou někteří padělatelé používají a tak, jak budete moci vidět, opravdu některé padělky mají úroveň žáka základní školy. Podle stupně nebezpečnosti já jsem vědomě připomněl to číslo 982 ve dvojce. Ono delší dobu jsme ve dvojkách nic moc neměli. Je vidět, že se nejspíš na to někdo začal trochu specializovat a udělal si k tomu trochu přípravy. Připomněl bych, že i v letech minulých jsme měli s dvojkami ve dvojkách větší výskyty. Byl to rok 2025, 2006. Následně se podařilo vyřešit. Doufáme, že i nyní se podaří relativně rychle, dříve, nežli my nazbíráme další větší množství, tak se podaří padělatele zadržet a danou skupinu zajistit a tím opět udělat českou měnu ještě bezpečnější. Já to tady mám ještě jednou. Teď nevím přesně, proč mi to dali dvakrát na slide, takže já to jenom... Jo, zadrženo policií? Jo, čili i tam je vidět, že ta policie v roce 2006, tak jak jsem deklaroval, ten úspěch měla.
Podíváme-li se, kde bylo nejvíce zadrženo padělků, je to standardně v Praze, je to dáno tím, že Praha je největším regionem. Následuje vlastně Ostrava, Brno, Plzeň, Ústí, České Budějovice a Zlín. Po krajích opět uvádíme základní informaci, v jakých na koláči máme uvedeno, kdo jakým způsobem se snažil udat. Když je vždycky dotaz na neznámého, tak já říkám, že to jsou sportovci, to znamená, nevyčkají na to, až jsou legitimováni nebo až je přivolá na policie, ale z místa se snaží co nejrychleji utéct a pak je to vedeno jako neznámý. Trvale nejvíce tuzozemci a následně odvody v tržbách, to jsou dva nejrizikovější zatím kanály, a v tržbách to je zase, že se někdo snaží to udat. Na následujícím slajdu je to uvedeno místo koláče v číselných hodnotách, takže tímto je potvrzeno, co jsem říkal před chvilkou. Zahraniční měna. V loňském roce 1461 kusů, je to méně nežli v posledních dvou letech. Když se podíváme na strukturu, opět nejvíce v České republice euro a dolarové bankovky. Podíváme-li se na to ještě v grafu, i tady vidíme, že euro a dolary nám v hodnotovém vyjádření drží předchozí úroveň. Takže ještě připomeneme eura 734 kusů, z toho drtivá většina bankovek. Oproti rokům předcházejícím se euro dostalo na relativně velice nízkou úroveň. Ve struktuře, když se podíváme, tak nejvíce eurobankovek byly 100 eurové bankovky, je to již několikaletý trend, následováno 50 eurovou bankovkou, struktura je dána tím, co zejména je zájmem směnit na směnárnách. Tak další slide. Zadržená eura, co se týče nebezpečnosti, je to posunuto o něco do vyšší úrovně, je tam nejvíce těch zdařilých a následně nebezpečných, co se týče kvality zpracování těchto padělků, tak nejvíce je toho již tiskem, což je technika, která je nejlepší, co se týče zpracování čehokoliv, čili i padělků bankovek. Dolary 686 kusů, vidíme tam ten prohub, já jsem to přeskočil o jednu více, a podíváme-li se na techniku, opět převládá tisková kvalita a nejvíce ve trojkách a ve čtyřkách, čili zdařilé a méně zdařilé. Další měny, které byly zadrženy na území České republiky, jednalo se o britskou libru, polský zlotý a rubl. Množství je, dle mého názoru, dá se říci, téměř zanedbatelné, přesto tomu věnujeme pozornost. Takže napodobeniny, definici jsme již měli předtím, takže 6625 kusů. Jednal se zejména o žetony zneužité za mince. Následně byly napodobeniny i v eurech a v dolarech. Budeme-li komentovat největší položku, tak jednalo se o zásah policie v květnu v severočeském regionu. V jednom případě zadrželo 5995 kusů, což je největší část z celkového objemu. Jednalo se o známé napodobeniny amerických dolarů a eurobankovek.
Když se podíváme na ty objemy, tak jsme měli těchto napodobedin kdysi mnohem více. Byla to záležitost zejména zahraniční komunity, která je používala k náboženským účelům, a tady je vidět, že ta edukace byla významná a ty poklesy byly drastické a ta čísla, která máme u těchto relativně málo nebezpečných položek, tak jsou dlouhodobě nízké. Jak jsem se zmínil o těch žetonech, mám zde několik na ukázku, reklamní žetony, potom do různých automatů a nebo do nákupních vozíků. Když to celé shrnu, tak celkové přijetí padělku zůstalo na velice nízké úrovni a částečně se snížilo. Stále platí, že jsme v mezinárodní srovnání majitele a držitele velice významné měny, která z pohledu padělání není zatím příliš napadána a doufáme, že nebude ani v budoucnu. Uděláme-li si porovnání, tak jsme to přepočetli na 1 milion bankovek. Máme 12,7 přibližně padělku na 1 milion bankovek. Porovnáme-li to s eurozónou, je tam 43,4, takže je to přibližně 3,5krát více, než v české měně. I to hovoří samo o sebe, čísla většinou nelžou. Poslední aktuality chtěl bych připomenout jenom, které vzory našich bankovek jsou momentálně platné a v oběhu. Kdybyste je komentovali, alespoň lidé si mohou snadněji podle data, které na minci ověřit, že je daná, na bankovce ověřit, že daná bankovka je platného vzoru. V loňském roce byl vydán zákon 136 o oběhu bankovek a mincí, který zpřesňuje některé věci, které byly dříve definovány pouze vyhláškou. K tomuto zákonu byla vydána příslušná vyhláška. No a to asi, co z pohledu veřejnosti a z pohledu padělání bankovek jsme udělali, tak je aplikace. Je to animovaná prezentace buď na webu, a nebo je to možné používat i iPod, iPhone, i iPad. A na těchto prezentacích je krásně vidět, jaké ochranné prvky české bankovky mají. K tomu jsme vydali různé letáčky a kartičky, abychom českou měnu ještě více našim občanům, ale i cizincům přiblížili a případným padělatelům práci ještě více znepříjemnili. Snažil jsem se být spíše stručný a krátký, protože prezentaci máte k dispozici a můžete z toho použít cokoliv. Necháváme spíše prostor na dotazy. Takže děkuji. Děkuji panu Řežábkovi za úvodní slovo a nyní bych poprosil o stručnou prezentaci pana Antonína Korintu z Kriminalistického ústavu Praha Policie České republiky. Budeme asi chvíličku muset počkat na to, než kolegové překliknou. Tak prosím, pane, máte slovo. Takže dobrý den, jmenuji se Antonín Korinta a pracuji na Kriminalistickém ústavu Praha na oddělení grafických analýz. Jak asi víte, Kriminalistický ústav je znalecké pracoviště policie ČR s celou republikou působností. Je zapsaný v seznamu znalců Ministerstva spravedlnosti ČR pro obory kriminalistika, elektrotechnika, chemie, písmoznalectví a strojírenství. Obor kriminalistika je zastoupen 19 odvětvími zkoumání, jako například traslogie, genetika, balistika a další. A jedním právě z odvětví, který taky zapadá do oboru kriminalistika, je zkoumání pravosti platidla cenin. Tady bych rád zdůraznil, že Kriminalistický ústav je jediné policejní pracoviště, které může posuzovat pravost platidel a cenin. Žádný jiný znalecký pracoviště policie tady to oprávnění nemá. Na obrázku je vidět, jakými objekty zkoumání se zabýváme. To jsou nejčastější objekty zkoumání, které jsme měli. Jak jsem v úvodu řekl, pracuji na oddělení grafických analýz a tam spadají ještě tyto odvětví.
zkoumání pravosti platidla cenin, zkoumání dokladů a písemností, zkoumání ručního písma a zkoumání písma psacích strojů. A takže nejčastější objekty z hlediska zkoumání platidel a cenin jsou šeky, bankovky a ostatní. Ty čísla, které tam jsou uvedené, tak to neznamená, že jsme měli tolik objektů zkoumání, ale jenom případů, které se zabývaly, týkající se platidel a cenin. Ten počet může být různý, měl jsem ke zkoumání třeba v jednom případu až 4000 bankovek. Minulý rok předloni jsem měl v jednom případu 450 čeků, takže to nekoresponduje ty čísla s počtem objektů zkoumání. A tady, jestli bych mohl říct, nebo také můj pohled na ty šeky, že si myslím, že jsou stejně nebezpečný jako padělní bankovky, mnohdy i v některých případech i horší, protože když se stanete obětí spáchaného padělným šekem, tak ty finanční ztráty jsou mnohem vyšší než u padělných bankovek. Když to shrnu, tak vždycky záleží na tom padělte, jakou částku tam napíše, ale v průměru se to pohybuje ty částky na těch šecích až 500 000 korun. Takže si vemte, když vy uděláte nějaký obchod, dostanete nekrytej šek za 500 000, vy to ten obchod provedete, tak v rázem jste minus 500 000 korun. A taková ta celková hodnota, který jsem měl možnost zkoumat, tak jsem měl 30 čeků a jejich celková hodnota byla 25 000 000. No, takže to, a to jsem zkoumal jenom já. Kolik těch šeků ještě běhá, to nevíme. Tak to je asi tak všechno tady tomu. Tak nejčastější cíle zkoumání, to vyplývá z otázek, které pokládají orgány činné v trestním řízení. Takže nejčastější otázka je, jakým způsobem byl padělek vyhotoven. Jak tady bylo uvedeno, tak nejčastější způsob je ingoustový tisk, pak následuje laserový, ale nejčastější způsob je ingoustovým tiskem. Potom, jaké materiály byly použity, ptají se na papír, potom na ochranní prvky, jaký materiály byly k výrobě použity. Pak, co často děláme, tak se ptají, jestli to předložení zařízení, které je překládáno s předložením padělky, jestli bylo použito k jejich výrobě těch padělků. Takže se snažíme zjistit nebo stotožnit to kopírovací zařízení nebo tu tiskárnu. Pak častá otázka je, zda padělky byly vyhotoveny v jedné padělcovské dílně. A poslední, zda předložené bankovky jsou pravé, a tady tu otázku jsem dal záměrně naposled, protože pravost si dělá Česká národní banka sama, takže my už většinou zkoumáme ty, i když máme oprávnění, ale většinou nám to chodí až po odzkoumání tady v České národní bance. A tady jsem si dal takový jeden zajímavý případ, kdy policie ČR při domovní prohlídce zajistila zbytky papíru v odpadkovém koši, a my jsme měli stotožnit ten zbytek s předloženýma bankovkama. Při zkoumání a porovnání se nám podařilo zjistit bankovku, která byla původně tvořila s tím zbytkem papíru jeden celek. A jestli ten obrázek, tak dole je to zmenšený a nahoře ty tři šipky, to je zvětšený, to je detail, abyste se v tom zorientovali. Tak to je všechno k ní. Krátký prezentaci, kdybyste potom měli nějaký dotazy, tak se klidně můžete zeptat. Děkuji panu Korentovi za jeho úvodní slovo za kriminalistický ústav a nyní mi dovolte, abych předal slovo panu Pavlu Hantákovi z Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Tentokrát se mi to povedlo říci na poprvé. Prosím, máte slovo. Já děkuji, přeji vám taky krásné dopoledne, dámy a pánové. Chtěl bych poděkovat za pozvání na tuto tiskovou konferenci, protože pro nás jako policii, potažmo pro Útvar pro odhalování organizovaného zločinu, je spolupráce s bankovním sektorem samozřejmě v této oblasti obrovsky důležitá a chtěl bych vyzdvihnout právě tu spolupráci s Českou národní bankou, která z našeho pohledu funguje naprosto ukázkově tak, jak by měla, a je to pro nás velmi důležitý, protože samozřejmě, že padělky je jedna z těch oblastí, které se náš útvar věnuje, kterou má ve své gesci, má na to specializované pracoviště, které se touto problematikou zabývá. Nicméně není to pouze náš útvar, je to pochopitelně policie jako
jako celek, která přichází do styku s touto trestnou činností. Já si myslím, že to nejpodstatnější čísla, to už jste viděli, já bych pouze potrhnul to, co tady už vlastně i v té úvodní prezentaci zaznělo. Z pohledu policie České republiky, z pohledu našeho útvaru, Česká republika, co se kriminality v oblasti padělání měny skutečně pohybuje v rámci ve srovnání s ostatními evropskými státy v jakési klidové zóně. Česká republika není ani zemí cílovou, to znamená zemí, kam by ze zahraničí cíleně padělky směřovaly. Není ani zemí zdrojovou, odkud by padělky ve velkém šly ven. Pokud bychom se na to chtěli podívat skutečně z toho policejního hlediska, pak musíme jednoznačně rozdělit českou měnu, zahraniční měnu. Co se týká české měny, pachatelé této trestné činnosti z toho našeho pohledu se nedají srovnávat s organizovanými skupinami, které se v zahraničí zabývají paděláním cizí měny. Jedná se o případy, kdy zpravidla padělatel za využití výpočetní techniky vyrobí několik kusů padělků, často se jedná o určitý množství padělků stejné série, které zpravidla také sám posléze se snaží nějakým způsobem dát do oběhu, lépe řečeno, zbavit se jich například za využití nočních klubů, za využití drobných prodejen, večerek a tak dále. Tedy dostává se tam, kde zpravidla je šero, aby nebylo možno ty padělky jaksi prozkoumat tak, jak by bylo možné. A tak tam samozřejmě, kde je větší pohyb osob, kde ta obsluha, která přijímá tu bankovku, nevěnuje tomu prozkoumání takový čas a takový prostor. Ty bankovky, které se objevují na území České republiky a jsou to padělky české měny, tak jak již tady bylo řečeno, zpravidla také nevykazují takový vysoký stupeň nebezpečnosti. Jedná se skutečně o padělky té menší kvality. Na druhou stranu, co se týká zahraniční měny, tak tam samozřejmě vévodí euro v poslední době se malinko zvedl americký dolar, což přikládáme hospodářské recesi samozřejmě té eurozóny. V tomto případě ta situace je naprosto odlišná. Ty padělky jednak samozřejmě jsou kvalitnější a jednak se této trestné činnosti už věnují skutečně organizované skupiny pachatelů. Padělatelské dílny, pak tak, jak si je asi většina té laické veřejnosti představuje, působí v zahraničí. My jsme na území České republiky skutečnou padělatelskou dílnu měli někdy v druhé polovině 90. let minulého století. To byla jednaková obrovská padělatelská dílna, která se objevila na Moravě, ale nebyla zaměřená ani na českou měnu a padělky z ní neputovaly ani na domácí trh, ale byly vyvážený ven. Od té doby můžeme hovořit o tom, že padělatelské dílny v tom pravém slova smyslu se skutečně objevují v zahraničí a padělky nesměřují cíleně do České republiky. Pokud se tady objeví, tak spíše formou jakéhosi tranzitu a objeví se samozřejmě v nějaké menší míře, než je tomu v okolních státech. Česká republika z pohledu měny skutečně je zemí, která patří do té klidové zóny a i z toho našeho pohledu je to oblast, kde bychom nehovořili o tom, že z pohledu policie
jde o trestnou činnost, která by byla palčivým problémem v rámci České republiky. Jenom snad malá poznámka ještě k těm číslům. Samozřejmě bylo řečeno, že ten záchyt těch padělků, který pochází od policie České republiky, je menší. Ono je to vcelku logický obraz toho, že skutečně ty velké padělatelské dílny jsou v zahraničí a nám, když se podaří skutečně odhalit nějakou takovou skupinu, pak je to vždycky ve spolupráci se zahraničními kolegy. Ostatně tohle to je typ trestné činnosti, kdy se dnes policie bez spolupráce se zahraničím v žádném případě neobejde. A pak skutečně ty takzvané čárky za kusy zadržených bankovek si připíšou naši zahraniční kolegové, s kterými na těchto případech spolupracujeme. V loňském roce byly dvě takové větší dílny odhaleny v zahraničí. Jedna byla odhalena v Polsku, druhá v Itálii. Co se týká České republiky, tam samozřejmě se některé případy podařilo dotáhnout do konce, ale jak říkám, česká měna je v tomto ohledu jakousi popelkou oproti euru, protože tady u nás skutečně ti pachatelé nejví známky organizovanosti, organizovaných skupin, kdy se opravdu jedná spíše z pohledu našeho jako policie o ojedinělé záležitosti, kdy opravdu se snaží udat bankovky někde v nočním baru, které si přes den vytiskly na své domácí výpočetní technice. Já si myslím, že ode mne to v tuhle tu chvíli stačí, jinak samozřejmě se mám k dispozici na případné dotazy. Děkuji všem třem pánům za úvodní slovo. Nyní je tedy oficiální část tiskové konference u konce. Ještě mi dovolte připomenout, že po skončení celé tiskové konference zde bude k dispozici řada ukázků, padělků, bankovek i mincí k fotografování a natáčení. Nyní už mi tedy ale dovolte dát prostor k vašim dotazům. Prosím, abyste se hlásili jménem a médiem, které zastupujete. Prosím. Tolik informací a žádné dotazy? Skutečně ani jeden. Pokud tedy dotazy nejsou, tak mi dovolte rovnou tiskovou konferenci ukončit. Pardon, tak ještě mi dovolte předat slovo panu Řežábkovi, který chceš ještě na závěr říct několik slov. Tak napřed jsem doufal, že to proto, že jsme byli tak vyčerpávající, ale jenom jednu věc, jak jste zde zmiňoval, pan plukovník Hanták, já jsem neměl v úmyslu v žádném případě komentovat, že policii se nedaří zadržovat padělky. Ono je velice složité v tak malých číslech potom udělat něco většího, co by se následně zaznamenávalo. Tím, že vždycky je tam nějaký ten posun, tak já se spíš těším na tu spolupráci, až se jim podaří opět zakončit tu větev těch, které momentálně se tam objevily v těch dvojkách. A věřím, že tak jako vždycky se to policii podaří a následně budeme všichni o tom informováni. Takže děkuji za váš čas. No a asi tamhle největší fronta je na ofocení, takže poprosím pana Moravce s kolegyní, aby zvedli a je to vaše. Děkuji. Děkujeme za účast a prosíme, abyste se přišli podívat na ty ukázky, které jsme zde pro vás přichystali.